Tak lidi, zdravím u prvního dílu a zároveň nové série, která nese název Start Game. Každopádně pokud mě ještě neznáte, tak se jmenuji Vetox a většinou natáčím jen let's play. No a v téhle sérii vás budu informovat o novinkách ze světa videoher. Takže jdeme na to! Na začátku srpna Microsoft potvrdil, že v závodech Forza Motorsport 7 nebudou vozy Toyota. Stejná věc platí také u závodů ve hře Need for Speed s podtitulem Payback. Plánuje se podpora myši u konzole Xbox. Připravovaná kovbojka Wild West Online vstoupí 15. září do uzavřené alfy. Datadisk Death of the Outsider vyjde 15. září a kompletně uzavře příběh Dishonored. V Japonsku se prodalo přes 1,5 milionu konzolí Nintendo Switch. Minecraft Story Mode a Guardians vyjdou na Nintendo Switch. Sonic Forces vyjde 7. listopadu na PC, Xbox One, PlayStation 4 a Nintendo Switch. Rozšíření pro Battlefield 1 vyjde 19. září. The Crew 2, které nově přidá do hry čluny a letadla, vyjde 16. března 2018 na PC, PlayStation 4 a Xbox One. OK, takže jestli se vám tady tahle první část líbila, tak budu moc rád dát like, popřípadě zanecháte na mém kanále odběr, a jestli chcete, tak se můžete podívat i na moji facebookovou stránku, na které můžete najít nejnovější informace o následujících let's play sérii a tak dále, je pod názvem Vetoxovo let's play. A to už teda bude k tomuhle prvnímu dílu kompletně vše. Tak lidi, čaute!